je Modern Warfare 2 naprosto dokonalým a nejlepším dílem, který jsme mohli dostat? No, rovnou vám řeknu, že ne a ani asi nikdy nebude. Ale té hře zase nechybí tolik, aby se tím dokonalým dílem stala. A v tomto videu my si řekneme, co všechno by Modern Warfare 2 měla změnit anebo přidat, aby se opravdu stala tím nejlepším dílem Call of Duty. Zvlášť když přihlídnu k spekulaci, že bychom tohoto Call of Duty měli hrát další rok, tím pádem 2 roky celkově, tak se celkem hodí, aby ten díl byl opravdu hodně dobrý. Zároveň všechny věci, které v tomto videu řeknu, tak nejsou nereální. Všechny tyhle ty věci se můžou upravit anebo relativně snadno přidat. A proč si myslím, že to je reální? Protože se to už v minulosti stalo. V minulosti už vyšel díl Call of Duty, který byl v podstatě překopaný celý od základu. A veškerý mechanismy a to, jakým způsobem ta hra funguje, byly změněny. Takže proto si myslím, že to je i reální u Modern Warfare 2. Modern Warfare 2 naštěstí nemá takový problémy, jako měla Call of Duty World War 2, kterou kompletně museli předělat. Ale pokud tu hru máme hrát další rok, tak by bylo fajn, aby byla co v nejlepším stavu. A začal bych balancováním zbraní. V aktuálním stavu, ve kterém Modern Warfare 2 je, tak Marksman Rifle jsou neskutečně silní. Dovolil bych si říct, že i nejsilnější zbraně ze hry. Protože z většiny případů, když vystřelíte Marksman Rifle, tak dáte one shot one kill. Což znamená, že jsou silnější než sniperky. Ne na damage, ale na rychlost. Sniperkou sice taky dáte one shot one kill, ale to než zamíříte, tak potrvá značně pomalejc než právě u Marksman Rifle. Zároveň pistolky jsou teď taky v hrozném stavu. Jakmile se nastavíte akimbo pistolky, tak v podstatě máte vyhráno na jakýkoliv close combat. Takže balancování zbraní je věc, kterou trápí každý díl Call of Duty, ale pokud bychom tu hru opravdu měli hrát 2 roky, bylo by fajn, kdyby se na to vývojáři trošku víc zaměřili. Další věc, co bych rád uvítal, tak je víc herních módů. Strašně rád bych viděl Mercenary Moshpit playlist. Pro ty, co neví, co je Mercenary Moshpit, znamená to, že hrajou jenom solo hráči proti ostatním solo hráčům. Do tohle herního módu vy se nemůžete napojit s kamarády, můžete hrát jenom solo. A dále by to chtělo přidat nějaký party playlisty, typu One in the Chamber, Stick and Stones, Gun Game a takovýhle podobné věci. Kde si můžete prostě na chvilku odpočinout od těch lidí, co jenom kempí nebo běhají jenom s jednou zbraní, protože je nejsilnější ve hře. A k tomu se váže i upravit matchmaking. O skill-based matchmakingu vyprávím v každém videu, takže už to všichni znáte nazpaměť a už vás s tím určitě všichni štvu. Takže jenom řeknu, že matchmaking by bylo fajn změnit. Co se týče map, tak tam můj názor asi taky všichni znáte. Říkal jsem ho i v minulém videu a to, že ta hra prostě trpí na nedostatek dobrých map. Takže přidat nějaký dobrý mapy by to určitě chtělo. A když říkám dobrý mapy, tak myslím tím dobrý mapy, které jsou otevřené. Což znamená, že vzduch je vlastně otevřený a vzdušní stříky vám můžou dávat killy. Protože naprosto mi přijde zbytečný mít dobrou mapu, která se odehrává jenom uvnitř nějakého baráku. Ano, ať na té mapě ty budovy klidně jsou, tím já problém nemám. Já jen mám na mysli to, že pokud mám nějakou mapu, kde je obrovský barák a já si tam dám třeba VTOL nebo Chopper Gunner nebo jakýkoliv jiný vzdušný killstreak, nedá mi to skoro vůbec žádný killy. Tím pádem ten killstreak jsem si potom dal úplně zbytečně. A to je to, co já právě u těch map nechci. A když už jsme u těch killstreaků a scorestreaků, tak je rovnou zmíním. Scorestreak systém, který je v Modern Warfare 2, tak je fajn. Je to obrovský zlepšení oproti Modern Warfare 1 z roku 2019. Ale furt je tam celkem zásadní věc, která mi na tom scorestreak systému vadí. Je super to, že za kill na vlajce dostanu 150 bodů. Tak to má fungovat, tak je to správně. Ale co mi vadí, tak je to, že když mám nějaký killstreak ve vzduchu, typu VTOL nebo cokoliv, co mi automaticky dává killy, tak se mi ty body za to zabití nepřičítají právě do mých dalších scorestreaků. A to je trošku problém, protože pak by to točení těch streaků bylo daleko rychlejší a zároveň bych ještě zrušil to, že vy vlastně můžete ty streaky dát jenom jednou za život, že nemůžete točit pořád dokola jako v předešlých dílech Call of Duty. A zároveň přidání pár scorestreaků by bylo taky super. No a pak už zbývá jenom doladění takových těch drobností, typu lobby leaderboards přidat, bližší statistiky pro váš combat record, třeba medaile typu kolikrát jste měli Kingslayer, kolikrát jste dali triple kill nebo quad feed, až jen tyhle ty věci. Zároveň ještě trošku poupravit menu, protože to menu furt je hrozný a vypadá příšerně. Jako naštěstí člověk po 2 měsících už se v tom trošku orientuje, ale furt tam mám občas problém něco najít, takže to menu by bylo dobrý ještě poupravit. A to je vlastně všechno. That's it? Jako tohleto všechno, kdyby ta hra buď to doplnila nebo změnila, tak je za mě nejlepší.
nejlepší dílo Call of Duty. A to i když se považuji spíš za fanouška Black Ops série a veškerý Black Ops díly mě vždycky bavily víc než jakýkoliv díly od Infinity Ward nebo Sledgehammeru, tak si opravdu dovolím říct, že tohoto všechno, pokud by do té hry bylo přidaný nebo změněný, tak ta hra opravdu bude nejlepší díl Call of Duty. Ale dost by mě zajímal váš názor. Jsem zvědavý, jestli to takhle vidím jenom já, anebo těch lidí je víc. Pojďme se ještě tak o tom pobavit dolů do komentářů. Já vám děkuju moc za sledování tohle videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak už víte, co máte dělat. A já se s váma uvidím a uslyším se příště. Mějte se hezky a zatím čus. Claymore!